mi. Shodovali sami, my jsme začali velmi špatně, že jsme se stíhali. To, co jsme chtěli hrát, vlastně hrál Sparta, že chtěla do breaku. Jsme chtěli za začátku čekat a udělali těch rychlých breaků, ale bohužel dostali jsme brzo gola. Proto odměnilo ten zápas, my jsme pak chtěli hned vítou, chtěli jsme celý tady vrnout, jsme dostali další gola. A taky jsme se do toho zápasu dostávali. Byla tam ta ruka vaše nebo ne? Jo, byla. Jo. Někdo mi tam vystavil blok a já jsem se tam pozdě dostal, skákal jsem prostě a trochu mít ruky. A jsem že ta penalta rozhodla ten zápas? Tak nevím, jestli rozhodla, samozřejmě, když zůstane ve druhé minutě gola, tak je to pak těžký, no, teď to Spartě. Jak se to zvlád fyzicky? A zdravotní. Fyzicky docela dobrý. Ty hlavičky útoční tam byly nadějný docela, už to je vlastně. Tak měli jsme ten začátek, nebo začátek ty standardky, věděli jsme, že Sparta není nějaká vysoká, že tam s tím máme šanci, tak dali jsme stojí gola, asi dvě nebo tři šance tam další byly, ale bohužel. Byla Sparta o tolik lepší, jako bylo to vidět ty hře? Ne, Sparta se to lepší. Ty menší školení, nebo byla Sparta o tolik lepší a povídat ten výsledek? Možná i o víc. Možná to bylo tak na 7-8 gólů. Rozhodil vás ten první gól asi? Nastartoval vás rozhodil nebo jak to bylo? Já bych neřekl, že rozhodil, ale každopádně jsme dali do 10. minuty Spartě dva dárky a už se pak hraje, už je se nám dá potom pro něj. Takže jste někdy hrdo takhle hrozně do ligy, jako myslí kariéře, to zase ten rytmo 2? Ježišmarja, tu fakt nevím, že se nám žerou tak dlouho, že jste mohla tu. Nevím fakt, ale jako každopádně od nás už úplně šelé výkon. To, že jste byl takový mrtvý, že jste to burcoval od brány často, ale ty byl takový zleslej pokal? Těžko říct, no. Musím se nechat spíš trošku víc projít hlavou, než to teďko hodně. Lepe. Nech se rušit. Zdený, čau. Ta obrana třeba asi úplně nefungovala, ne? Já nevím, Milan tam byl poprvý. My rok hrajeme obrana v nějakém složení, v podstatě moc gólů jsme nedostávali. Vráli jsme to, no a to jsme zkoušeli něco nového. Každý pozdě jiný, v podstatě tak je vidět, co byste pevně, než jsou sehrání něco jiného. Nechci hodnotit takhle, jestli jsou nebo nejsou sehrání. Hráli spolu v přípravě, že příprava není mistrá. Jak vás to může poznamenat, to vlastně ta klacka na hudu v lidi? Já si myslím, že by nás měla poznamenat hlavně pozitivně v tom, že bychom si měli sednout na zadek a prostě začít hrát ligový zápasy a ne přípravný, protože myslím si, že my dneska jsme tomu přistoupili jakoby dost volně a dost, jak bych to řekl, by to mělo spíš blíž přípravným přátelským zápasům, než mistrá. Vy stavem lavičkou po skončení zápasu FC Vysočina Jihlavace, Sparta Praha, trenére, dobrý večer. Dobrý večer, Máše. Máme ve zvyku i hned dát prostor vám k tomu, abyste mohli položit vaše otázky, takže prosím, vaše dotazy. Karle? Dobrý večer, já už z toho pohledu nebo kontextu s tím čtvrtečním zápasem, který byl vás končil smolně, byl to pro vás ideální vstup do zápasu v 11. proti Stavěma Zvolna? Já si myslím, že ten vstup byl hodně důležitý a určující vlastně pro další vývoj toho zápasu. Vyvinu to z naší aktivity vlastně od prvního hvizdu a jsem rád, že se nám podařilo jít taky to pomohlo nám. Martin. Můžu na to maličké zdra. Zpruva před odletou, která je pro vás velice ostatná a důležitá. Je to důležitá zpruva. Jsme si byli vědomi, že před odletou ve Švédsku je pro nás dnešní zápas tady v Jihlavě hodně důležitý. Jednak proto, že to je skupinové ručení v Kampinu Stigy, ale samozřejmě i v kontextu odletu ve Švédsku. A jsme rádi, že jsme to zvládli. Prosím. Kdy jste začal věřit, že už teda to vyhrajete, protože s Jihlavou minulý rok jste vlastně čtyřikrát remizovali. Už nás si to bylo v hlavě, nebo na smíří? Samozřejmě si historii minulé sezóny dobře pamatujeme. Viděli jsme, že Jihlava je velmi loužitý soupeř, který nikdy nevzdává ten zápas, který se vyvíjí plně dobře. Takže viděli jste sami, že za stavu 3-0 se Jihlava vrátila v jedné standardní situaci, vlastně, které předcházela série vlastně standardek zpět do zápasu, dala kontaktní gól na 3-1 a nacítila svoji šanci. Celkově musím říct, že jsme ten svůj výsledek vlastně postavili na aktivním výkonu, na aktivní hře v průběhu celého zápasu. Toho si cením. Prosím. Vy jste mluvil o sérii standardních situací, tam Vysočina z těch rohů hodně hrozila. Dali jste tam něco špatně, co budete hráčům vyčítat? To vlastně byla jedna ze situací nebo z herních činností,
na kterou jsme naše hráče připravovali. My jsme věděli, že Jihlava je velmi silná v rychlém přechodu do protiútoku a my jsme věděli, že Jihlava má velmi nebezpečné standardní situace. Jednak proto, že má velmi šikovné exekutory, kteří to dokáží nebezpečně rozehrát. A samozřejmě má tam jsme středoví hráči, kteří mají sílu v tom náběhu a do zakončení. Jedné takové nás se trošku prestalo a myslím, že vrátil se do zápasu. Filipe. No, jak jste byl spokojený s výkonem Marka Matějovského, který před sezónou byl vlastně, nechci říct na paškálu, ale mediálně hodně propíráno, tak dále. Váš komentář k jeho výkonu, prosím. Marek Matějovský, přestože měl před zápasem drobnější zdravotní problém, tak odehrál velmi vydařený zápas dnes večer. Pomohl týmu k úspěchu. Jste měl otázku, prosím. Kapitánově Fatově evidentně ta páska svědčí na sedmé góly, další zápas. Myslím, že je to páskou, ale samozřejmě jsme rádi, že ta vyplafata potvrzuje mu dneska nový rady. Tak to bylo čtvrté stranové zase. Jeho góly vlastně zúročují práci celého týmu. Karle? Proč jste se rozhodl na přednost před Romanem? Bylo to na základě analýzy a vyhodnocení si výkonu týmu jednotlivých hráčů po našem čtvrtečním pohárovém zápase proti Atenu. Soudili jsme, že je potřeba přinést do mužstva v danou chvíli více zkušeností a toto je ten základní důvod, který nás to povedl. Myslím, že jak Ondraš Vejdík, tak Kosta, nově příchozí hráči vlastně, odvedli velmi dobrý výkon. Stejně jako všichni ostatní pomohli svým výkonem takovým úspěchu. Není ta vyhra teď čtyři góly trošku až krutý, jako že byla Brašku, že působil ve Spartě, není vám to trošku. Jsme s Jardou přátelé, Jarda je Spartan a Spartanem zůstane a naše vztahy jsou přátelské, ale jsou situace, kdy stojíte proti sobě jako soupeři. To samé bylo na jaře, když Jarda Blažek nám vychytal vlastně x šancí a možná ta bodová ztráta nám nakonec chyběla tomu, abychom si sáhli na titul. Tak to prostě je fotbal. Karla. Ještě tak tomu Lachatovi, Ondra má jasno, kolik dál by Lachata za sezónu zhruba gólů v soutěžních zápasech. Já jsem vyhlásil 30. Tak jestli si myslíte, že je jeho soutěžní je moc rád. Soutěžní zápasy, tak jestli to vidíte podobně, že je to reálný cíl pro něj, nebo který tam by mohl dosáhnout. Tak myslím o soutěžních zápasech, nevím. A jediné, co Davidovi přeju, je, aby mu vydržel zdraví, protože všichni víme, že je kanonýrem od Pána Boha, má tyhle ty vlohy v sobě a tohle ten pak potvrzuje bez rozdílu, jestli hrajete ve Spartě nebo předtím hrál Jehovci nebo Vík. Tak jsem řekl, jeho góly potřebujeme a vnučuje práci celého týmu. Byla to poslední otázka. To, jak jste viděl dnešní podařený start FC Vysočina do nového ročníku? No, viděl jsem to jako vy všichni. Sparta lepší od prvního okamžiku nasazením, pohybem, chutí, aktivitou. Nepouštěla nás do hry hned v zárodku, všechny naše akce byly zastaveny a z toho náporu samozřejmě pramenily i chyby, kterých jsme se mi dopouštěli v obraně, kterých bylo hodně. No a když u nás to je vedle Sparta 2-0, tak samozřejmě to utkání bylo v podstatě rozhodnuté. Slouží docela věcí našim hráčům, že se potom jakoby trošku přece jenom oklepali a rozjeli jsme ze standardek tentokrát. To byla jediná naše jaksi šance, jak tu dobře fungující spartanskou
jaký soubor prostě dostat do úzkých. Podařilo se nám to nakonec. A i předtím jsme tam měli nejméně dvě dobré příležitosti z těch standardních kruhů. Takže samozřejmě jsme šli do druhé půle s tím, že budeme chtít přece jenom to utkání ještě zdramatizovat, že se pokusíme s tím výsledkem něco udělat, protože samozřejmě jsme do zápasu nešli s tím, že budeme takto bude vzdaní, takhle pasivní a že pustíme takhle lehce vody doma. Zhruba 60 minut, že jsme dostali čtvrtý gol. Nedostali jsme se do pořádné hry, teda to musím říct, a tady po tom čtvrtém gólu už nebylo v podstatě co řešit, to utkání se zlomilo, takže na hřišti už byl jeden tým, Sparta si to pohlídala, i když jsme tam měli nějaké dvě slušné střely, při kterých ukázal Vaclík takový parádní pro diváky zákroky, tak o nějaké změně toho skóre a dramatizování toho zápasu už nemohla být ani řeč. Takže celkově samozřejmě zklamání v kabině, protože jsme si představili ten vstup lepší, nicméně musím říct, že jsme narazili na soupeře dneska, který byl výrazně lepší a že jsme sami nedokázali vyvinout dost velký tlak na soupeře, abychom ho přinutili k chybám a tím, jak jsme sami chybovali, jsme samozřejmě si nic jiného nezasloužili. Je to nejvyšší porážka, kterou jsme doma, nebo je to takové druhá porážka, která v lize, ale je to samozřejmě nejvyšší, ale musím říct, že zasloužíme. Děkuji panu Koňackému za jeho obšírný úvod. Teď je prostor pro vaše konkrétní dotazy, prosím. Ano, jestli já bych se tam, jsem si všiml, že kašlete, tak to jste jako nemocný, nebo to bylo ze zápasu, že jste musel třeba zvýšit hlas o přestávce? Ne, je to, já jsem nemluvil ze středu, ještě to vůbec. Teď jsem se jaksi skoro dával sebe dohromady, takže není to tím, že bych křičel, něco na mě leze nebo lez do hlavy, to není. Další otázky? Jakoměvský. Pojď. No. Já jenom Milan Kopic to odehrál, jo. Zvezdravý, ale asi bylo jen trošku vidět to nějaké to technické, rychlostní a tak. Bylo to nejen vidět. Možná, že zrovna Sparta nebyl ten tým, který bychom potřebovali na to, aby se konkrétně on do té hry dostal, protože tím, jak naši záložníci nechávali ty kreativní hráče z Sparty dávat balony do náběhu za obranu, tak tím samozřejmě se projevila určitá taková možná pomalost, možná menší herní obratnost. Ale ne, samozřejmě tam hořela celá ta obrana, takže on samozřejmě začal špatně tou penaltou. Musím si s ním samozřejmě o tom promluvit, protože tam byly nejméně další. Možná dvě situace, kdy se v 16. si nepočínal zrovna čistě a mohli jsme za to ještě víc píkat. Takže byl to pro něho náročný start. Víme o tom samozřejmě, nečekali jsme žádný zázrak, ale na druhé straně jsem si velmi přál, aby mu to vyšlo. Děkuji, pane Vigvíra. Koňacký nezapisuje, že to možná trošku odlehčím, ale není ke vzteku, že byl milostný David Lafata, že by to bylo přece jenom bylo něco jednodušší. Víte, David Lafata je jako můj syn. Tam já svým dětem přeju, to je nejlepší. Prosím. Já jsem se chtěl vzat, ani na lavičce vůbec nebyl Harba, tak se z jakého důvodu, že jste ještě teda nemohl. Harba zatím ještě nezná našim hráčem jeden. Je tady na 40 hodin, takže počkáme, až se do toho místa dostane, až se seznámí se způsobem hry a tak dále. Ale je zdravý, je pořád, počítáme s ním do dalšího. Děkuji. Další otázky? Ještě jsem se chtěl zvanout na otázku. Byl to nejhorší zápas pod vaším vedením? Cítíte jako nebo výkon hráčů? Víte,
kdyby to bylo mužstvo, kdyby jsme byli mužstvo, který podá špatný výkon jednou za půl roku, tak by se to pamatoval, ale bohužel my máme výpadky v té naší v tom našem účinkování. Já jsem samozřejmě byl několikrát velmi nespokojen s výkonem a přístupem hráčů v islandské sezóně, takže výsledkově, ale samozřejmě doma to je to určitě nejhorší. Samozřejmě my jsme ani venku, až to napadlo, myslím, nějaký takový velký příděl nedostávali, takže to je bylo pět. Ale musím říct, že mě skutečně na kraji té sezony taková to porážka samozřejmě hodně mrzí, protože ten první krok je vždycky výborně důležitý pro život se do týmu, pro sebevědomí, mužstva a tak dále. Tohle je zrovna výsledek a výkon, který bude mezi hráčů hodně dlouho si dostávat, který budeme chtít zapomenout a připravit se samozřejmě tak, aby se